Takže pojďte se mnou noční jízda, kámo. Kámo, absolutně tma je po půlnoci, kámo. Krásně to kouky svítí, kámo, je to úžasné, se takhle projede večer. Doufám, že něco vidíte, tak vás vítám u mojí večerní projížďky jen tak po okolí v městě. Просто хочу с тобой целоваться, слушать тебя на ни в чем не нуждаться, впереди ебаться, хочу целоваться, слушать тебя на ни в чем не нуждаться, впереди ебаться, целоваться, слушать тебя на ни в чем не нуждаться, впереди ебаться. Právě tady něco štěká, asi pes. Basic video, nic víc extra, kámo, prostě jenom noční jízda, jak jezdím jak hovado a tak, s mojí A1. Mám úplně nabitou voltage, mám na 53, necelý 54, takže baterii jsem plně nabil, takže myslím si, že můžeme jezdit docela dlouho. Tady nikde nikdo, takže tam mám 630 na pohodu, 630. Povšim si jinak songy do sluchátek, ano, jezdím se sluchátkem, vždycky v levém uchu mám sluchátko. A tak. Zasnu a při zastavení já potřebuji si to trochu zasílit, protože to mám brutalitu. Ale chce mě padají chrániče, ano, mám chrániče, máme integrálku helmu, bys foto, tady ukazuju teď fotku. Editora, nevím, kdo to stříhal, ale dej to tam, děkuju. Kamu je tady prázdné a miluju takhle večerní jízdy, protože je všude klid, všude prázdno. Tady nikdo není, takže si klidně takové do zákazu na pohodu. Tady můžu rozjet na pohodičku. Tady kamo nikdo je tady fakt poloprázdno, nikdo není. Jediný typ ten jezdí a miluju to. Vidíte, prázdno, maximálně potkám nějakou fetku. Jinak trasu nějakou určitou nemám, já vždycky, když razím někam z kukinu, tak prostě jedu, jen tak. A kam prostě zanusem, jak bych řekl. Takže nemám nic naplánovaného, žádnou trasu určitou, prostě pojedu. Užívám si, pojedu, dokud mám baterii, asi takhle to řeknu. Jak už jsem řekl, tohle tady na YouTube, tak na mém kanále vyšlo video o této koloběžce. Hodím vám tady proklik, můžete se podívat. Doufám, že teda teď natáčím, jestli ne, tak se asi zabiju. Pardon, spáchám sebenežití. A tam někdo je, nebo se mi to zdá, zasnu světlo, nepřitahuji pozornost. A tady by nikdo neměl být, protože zítra je středa, nebo vlastně ona už je středa, ono už je vlastně po půlnoci. Takže ona už vlastně dneska je středa. Ale můžu to tady vzít přes lávku, že jo? Radši. Kočka nebo něco tam běželo, ty pičo. Tak tady už můžu rožnout a tady už se můžu rozjet. Jsem hrozný šílenec, ale se omlouvám, vždycky jezdím jak hovado. Jinak to neumím. Tam jsem ty koloběžky. Hopa, ty pičo, doufám, že to tam bude slyšet, já ho miluju. Můj outfit velmi ve stylu bílé kreťasy, bílé boty, nové tričko z Kiku, kamo, popičíkau, můj average outfit. Ještě mi chybí jenom mikina a vždycky, když jedu třeba na slunku, tak si vždycky beru slunečí brýle. Protože i když mám integrálku, tak nemám ty brýle takové. Takže nějaké šetří. Tady to stejné, kamo. Tady na ty křižovatce by the way jsem málem přišel o život, ale to video pochybuju, že ještě vyšlo, když nevyšlo. Takže to asi předbíhám. 2000 years later. Růže jsou rudé, neotravuj ty číčo. Jo, to je pak Vy jste taky řekl, ty píčo? Já doufám, že ty indie videa komu nepůjdou za mnou, já se radši tady kámo někde potrhnu. Jinak, guys, chci se vás zeptat, a chci se učit vilíčka, neumím vilíčko a potřebuji se na něco zeptat, jako důležitou otázku pro mě, z mé strany. Je dobré mít páteřák, když se učím vilíčka, protože prej páteřák bych měl mít a blablabla a také hovna, ale to proto se radši zeptám, jestli je dobré ten páteřák mít, anebo jestli ho jako nepotřebuji a můžu se na to vysrat a můžu jezdit bez páteřáku. A tady nikdo není, takže jedem do zákazu, pohoda. Ze stylu. Takže mi to prosím napište do komentářů, děkuji.
Já vím, jezdím jak hovado, baví mě to. Pak se dívím, že mi baterie nikdy nevydrží, protože když jezdím konstantně 40 pičo, tak ta baterie je drainutá. Růže jsou rudé, v knize je napsáno. Kamo, já ty chrániče se furt jakoby učím dál, i když je už mám taky nějakou dobu, ale já kurva jednou chvíli jedám dobře a pak jedám zase úplně na pičo, jak pokaždý vždycky dávám mína, sere mi to. Tak pojď trochu to tady rozhodíme. Zkusy, aerodynamika, ještě 40, pohoda. Do petardy. Je to možná trochu useless, protože tady doslova kurva nikdo není, kurva jsem nic pro sebe. A nepojedu do protisměru. Je to tam 640, hezky, 47, čo? No, že třeba může jít i v protisměru, jo, a pohoda, kámo. Takže když mám silnicovou pro sebe. Kamo, já umím nohu na půl hodinu, hodím si a ječka. Ale prostě to výlíčko prostě neumím, a rád bych se to výlíčko naučil. Je to tady otočím na hovadu, takhle, hopa, jedem zpátky, jedem back. Koloběžka dám play Knetgeek, pičo, koloběžka vystřelí, hej, na to ptá, prostě milu. A ten zvuk! Se ještě čuknu pro lepší aerodynamiku, kámo. Tady vidíte moje měsíc krásnej, jenom půlka měsíce. Ještě, že není úplnek. Čím by se mi na piču spalo, když já jak to tak vidím, tak asi ani spad nepůjdu, XD. Pošlu do kopečka, a teď mám víc baterie, tak se mám někde zrychlovat. A vždycky, když už mám tak půlku baterie, tak zpomaluji, já teď vypadá, že zrychluje 24. Já jsem byl taky ale víc rozjetý, jak minule. A poslední, když jsem tady byl, tak jsem měl takhle po boku. Za prvý, za druhý nebylo takhle pozdě, bylo normálně světlo, byl den. Já bych to vzal zpátky, ale tam je prostě zákaz jezdu. To je skurvená jednosměrka, to mě mrdá. Tak, vždyme si světlo, hezky a jedem. Pohoda, tady jsem pečenej, vařenej, píčo, to je můj druhý domov, vole, tak zase, tu rýb to vezme. Můžeme to vzít tady na jednu cyklostezku, ale tam nejsou lampy, takže tam je pičavý mod, tam je to má jak hovado. No, ale of course tady nikdo není, protože kurva všichni spěj a nejsou jaká. Já jsem si teda posilnil, já jsem si v 10 večer dával Monstra, takže, protože jsem měl ještě nějakou jinou práci, já jsem editoval pěkně reakci ze streamu, takže pokud vyšlo tam tu kyrno, to krásně svítí, já to miluju a maluju. Takhle blbej emote, a to neuvezu, pičo. A mohl bych si vzít kůžel dom XD. I mean, hele, můžeme to vzít na cyklostezku, ale teď vás upozorňuji, nebude nic vidět, jo. Není osvětlená, takže nic neuvidíte, guys, jenom světlo z koloběžky. A display a tu Kyrinu logo, co si. Já teď víceméně taky jedu na světlo. Protože já se teď svítím na cestu. Musím pozdravit, ne? I když tam nevím, jestli tam nějaká seděla, ale po piču. Tak a tady najíždíme na tu cyklo. Osm necelý voltička, volt. A tamhle to světlo přede mnou, tam je potom vjezd do té vesnice, kde pojedeme jen tak na otočku. Když tam nikdo najde, super. Zaparkovaný piču nákladně, tak vidím na kickstand, tady si můžete brojit na koloběžku, je úplně nádherná kap. A se vytáhnu chrániče, tak. A úplně to máme 9 kg, dneska bych to viděl, kolik dáme. 15, 20? Tak ukaž, nabíj si mi ještě mobil, kolik je 0,26, OK? Jinak děkuju, ještě chci tady poděkovat, to moje video s Kukyrinou má ke dnešnímu dni už asi 130 zhlédnutí nebo 140, za což děkuju moc, nečekal jsem to. Péra, miluju vás a rád tvořím tyhle videa, takže pokud chcete víc idol contentu, já si přibrzdím, teď jdem z kopce. Pak kukaš jogurte. 35, 36, 38, OK. 41, 42, 46. Taky zlozvyk další, tady jsem se naučil. Když si pustím nějakou songu, tak do rytmu, kámo, do deku. Zrovna kamo mi tam hraje, kamo hrozně super ruská songa, ale tu bohužel zpívat nemůžu, nevím rusky. Bude opět můj strach, bojím se toho, že potkám cajty, což nechci. Zase pustím něco z oblíbených, obočím je svědí, já to nemůžu podrat, že tam mám tuhletu kamerku. S tím Monster nech náladu
Rammstein, ty teď ne, kámo, chci něco, kámo, depressed, byli. My ex and this fucking piece of shit, you know, byli. No přátelé, toto je konec tohoto videa. Pokud chcete vidět další, tak vydejte like, dobře se zvonečkem a u dalšího podobného nebo úplně jiného, možná herního videa se mějte hezky a čus!